Naši přátelé z Playhouse Disney si pro vás připravili výjimečné překvapení. A sice speciální klubíková odpoledne s Mickey, mistrem Manim, Scooterou a kamarády. Protože ti všichni se vracejí, aby si s vámi odpoledne hráli. Přesně tak, přidejte se ke svým oblíbeným kamarádům z Playhouse dvakrát denně. Koho by napadlo, že odpolední hraní může být taková zábava? Už brzy vždy odpoledne v Playhouse Disney na Disney Channel.